Halo, tady Destyňákov. My bychom vám rádi něco oznámili. Něco vám oznámíme teda. Teď. Dneska je kolikáto? Dneska je 9.9. 2018. Ano, 9.9. Takže vážení 10.10. To je jakože za měsíc a jeden den. Se my dva teda jakoby konečně oficiálně vezmeme. Vlezem do amerického chomoutu. Ano, takže 10.10. v Las Vegas si řekneme to svoje ano, ano, ale uvidíme ještě, jak to Překladám, I do. Yes. Tak jenom ať to víte, takže to je konečně to definitivní, tak to asi víte, že 4.4.2018 jsem tohleto individuum požral o ruku. Naozaj? 3.3.2010 jsme uzavřeli registrované partnerství v Praze. 20? No, a 2.8 jsme se potkali, ano. 21.3. Ano, takže 5.5. jsme přiletěli, 2.15 jsme přiletěli do Chicaga. 2.2. jsme si otevřeli Radio Krajan. Ano, 8.8.2014 jsme začali dělat video pozdravy na Facebooku. Ale 10.10. teda se budeme vrát, tak jenom po 10 letech spolu. Ano, po 10 letech. Je to letos 10 let jsme spolu. No a ti, kteří budete pozváni na další datum, to je z 20.10. Do Czech Plazy na takovou jakoby svatební party, to nebude svatba, ale taková party, tak my vás každého konkrétně konkrétně vás oficiálně pozveme. Tak. Čau. Takže pro všechny ještě jednou 10.10. v Las Vegas, tíhle dva si řeknou svoje ano. Naschledanou. Naschledanou, mějte krásně, mám vás rádi, čauky, čau.